Čau Viktoriáni, vítejte v Římě na Stadio Olimpico, na stadioně, který má neuvěřitelnou historii. Přímo tady se konalo mistrovství světa v atletice. Tady na tomto stadionu se odehrávaly olympijské hry. Tady na tomto trávníku se hrálo finále Ligy mistrů. A zítra na stejném trávníku bude hrát naše plzeňská Viktorka. Tak se s námi pojďte podívat, jak se Viktoriáni připravují v Římě na druhý zápas Ligy mistrů. Já myslím, že se těšíme znova všichni. Už jsme jeden zápas odehráli a máme druhý. Minulý rok vlastně už se zájezdím hrálo. Já jsem byl mocný, takže jsem nehrál, ale já si myslím, že se všichni těšíme. Tak ono jedno, jestli hrajeme v Římě, v Madridě nebo v Moskvě, je to Champions League a je to soutěž, která je mimořádná a my to tak samozřejmě bereme. Tak cílem, jak já už jsem ani někde četl kluky, tak já si myslím, že každý bod z Ligy mistrů je pro nás výhodný, ale uvidíme, stát se může cokoliv a my se určitě o to popereme. Tak kromě Honzy Kopice jsou všichni v pořádku a prostě to tak ve fotbale bývá, takže bohužel jsme přišli o hráče, který patřil do základu, ale my se s tím musíme vyrovnat a prostě to tak je.